Zdravíme vás z Vinařského ráje. Pro naše zákazníky se snažíme být především kvalitními partnery. Přinášíme vám poradenství, služby a nové trendy z vašeho oboru. Velmi rád bych vám představil nový projekt, který jsme si pro vás připravili. Abychom naše znalosti a odbornost pro vás představili v co největší míře, rozhodli jsme se pro vás připravit sérii webinářů. Tyto webináře se budou zabývat danými tématy z našeho oboru. S ohledem na situaci, která právě teď probíhá, jsme se první téma semináře rozhodli zaměřit na online marketing pro vinaře, protože si myslíme, že právě marketing pro vás může být velmi silnou pomůckou v této době. První náš webinář bude spuštěn v pondělí 4. května v 17:00. Sledujte náš web a sociální sítě. Budeme se na vás těšit.